Na tomhle místě na Berounce jsem strávil už pár přeznoček, kdy největšího kapra jsem chytil kolem 9,5 kg. Pak samozřejmě několik menších, kolem 65, max do 70. Samozřejmě nějaký tloušti, jo, že na tomhle místě už jsem pár ryb nachytal za docela krátkou dobu. Takže ty ryby vím, že tady jsou, vím, že sem najíždí a proto tady teďkom jsem. Budu tady 3 noci, 4 dny. Takže já věřím, že se něco pěkného povede. Tohle místo je opravdu dost specifický tady na Berounce tím, že tady je vlastně malý koryto hnedka u břehu, pak tohle vlastně nahoru, tam mělčina, tak přes, tak víc jak přes půlku řeky prostě je mělčina, no a potom je tam vlastně koryto, ke kterému si dojdu, naházím tam krmení a tohle místo je prostě luxusní, že si nakrmím u druhé strany krásně a tohle mi prostě na tomhle místě vyhovuje. A to dno, že tady je vlastně takový štěrkovitý, to je taky fajn. Krmnou taktiku pro tuhle výpravu jsem zvolil asi takovou, že vlastně tady mám celý nabůstrovaný bojlíz a tady mám v tom tygří ořech, který vlastně zkouším poprvé. Nikdy jsem ho ještě jako předtím nic neměl, nikdy jsem s ním nekrmil. A teda tygří ořech ve velikosti něco mezi 13 až 16 mm, který jsem si doma uvařil, takže to je tygří ořech. No a tady samozřejmě mám nabůstrovaný chili plum, takhle celý vlastně takhle prostě bůstrovaný chili plum, který jsem si nabůstroval doma a říkám, že to zkusím trošku atraktivnější, tenhle ten mix, kdy teda bude bůstrovaný tohle, do toho vlastně dávám ten tygřák a takhle tam aktuálně krmím na tom jednom velkém krmném místě. Ten druhý prut vlastně nechávám trochu bokem bez krmáků, kdy, nebo tam malinko vždycky vezmu kobru a malinko tam nahážu. Nahážu čistě jenom bojlíz, může to být kolem té hrsti, dvou hrstí maximálně. Víc na to krmné místo, nebo vlevo vlastně nechci dávat, protože si říkám, že jeden zkusím takhle v tom krmáku, kde prostě je toho bojlízu víc, kolem 2-3 kg. A ten druhý prostě chci zkusit samostatně. Jo, tohle je teda krmná taktika, není to nic složitýho. Ten tygřák, jak říkám, zkouším poprvé, jsem na to zvědavý a takhle to vypadá, no. Vlastně půjdu do krmu, ale vždycky někdy kolem toho odpoledne, no. Kolem té 16:00, protože jako dřív to asi nemá smysl, že jezdí vodáci a prostě kolem té 16:00 je to nějaký ideální čas, 16:45. Ranní probuzení bylo dosti zajímavé, slyším příjemný zvuk hlásiče, ale když vyběhnu, vidím, že prut letí do vody a ve vzduchu si v chvíli letí kachna. Opravdu nádherné ráno. Teplota přes den dosahuje 35 stupňů, kdy aktivita ryb je absolutně nulová a já tak můžu jen ležet a pozorovat projíždějící vodáky. Tak se pomalu jistě stmívá a já tady mám konečně na podložce kapra kolem 70. Krásně. Krásný šupík. Yes. Konečně. Po extrémním vedru, když se konečně pomalu ochlazovat a vlastně se sem blíží nějaký déšť, by mělo pršet třeba kolem 22:00 večer, tak takhle předtím přišel takovejhle kapr na vyváženou kuličku s plovkou. Super. Tak ještě dám fotku a půjdu ho pustit. Paráda, mám radost. Těsně před půlnocí tady mám jednoho krásného lisce. Wow.
konečně ho mám, toho říčního lisce. Ty kráso, super. Mám tady krásný lisce. Další lisec, ku podivu. A tohle ten je fakt nádherný. Krásná říční ryba. Ještě poleju. No, co mu nechce, docela divočák. Tak pojď. To je on. Krásná říční ryba. Wow. Tyjo, to byl krásná jízda, krásný souboj. Ta odměna na konci. Super, nemám k tomu co víc dodat. Je tady další. Tentokrát už teda šupík po těch dvou liscích. Taková změna, menší. Čekaj, tady něco máš, kámo. Dobré. To má kus trávy, nevadí. Super souboj, další šupináč. Krásná série ryb, úžasný, mám velkou radost. Super. Jsem maximálně spokojený. Ta krásná série ryb, co se povedla v noci, byla prostě úžasná. Ty dva lisci, ty šupináči, to bylo krásný prostě. A jako co k tomu dodat, takovouhle sérii na Berounce jsem dlouho nezažil a opravdu prostě úžasný. Jo, jako teďkon sice ryby aktuálně, jako co se týče aktivity, nejsou vůbec aktivní, protože zase má přijít nějaká změna, mají přijít bouřky, někdy odpoledne, teď je takový vlastně dusno, takže aktivita ryb je aktuálně prostě nulová, neukazují se ani na hladině nic, prostě úplný ticho. Taky mě čeká kolem čtvrtý jít opět zakrmit krmné místo, kdy teda vlastně tam budu dávat ty 2-3 kila bojlísů s tím tygřím ořechem. No ale vlastně po každý rybě jsem dokrmoval, dejme tomu tak 3 hrsti. Jo, když přišla ryba, tak jsem dokrmoval, ale opravdu tyjo, to bylo krásný. Jo. Pak vlastně ráno mi vletěla kačena do prutu, to bylo taky krásný. Oba dva pruty mi stáhla, takže taky pěkný ráno s kačenou. Měla štěstí, si nemotal, jako měla na výběr, buď pekáč nebo svoboda. Vybral si svobodu, měla štěstí. Takže kačena taky ráno na prutě, to bylo taky dobrý, no, jít teda stáhnout. Naštěstí moc nebojovala, opravdu metka byla u břehu a šla rychle to rychle pustit, takže to bylo jediný štěstí. Tady na Berounce vlastně používám olova minimálně 170 gramový, protože, jak říkám, je tady průtok a jakoby, i když vím, že tady to udrží nějakou 130 olovo, tak radši použiju tu 170, protože tady se ten průtok mění v průběhu dne, kdy se to zvyšuje, snižuje, takže prostě tady pro mě jako 170 takovej ideál, nebál bych se dát klidně 200, prostě jistota, aby to tam leželo. Teče bordel, jo, takže prostě tu jistotu chcete mít, že se vám montáž nebude hejbat na dně. No ale vlastně na každém z těch prutů používám montáž spinner rig nebo runny rig, oboje správně. No a tady tom konkrétně vlastně mám 20 kouly s 16 plovkou z řady Chili Plum a říkal jsem si, že by zkusil něco většího, protože přece jenom nechtěl jsem chytat malý ryby, takže prostě takovýhle panáček je přes to léto, si myslím, ideál a
taky ho tam takhle nechávám. Co se týče druhého prutu, tak vlastně tady jsem dal i váženou kouli chili plum s kukuřičkou takhle nahoru ještě. A je to taková netradiční kombinace a právě to na to mám rád, že prostě když zkouším ty netradiční kombinace, tak to častokrát docela dobře funguje. Což je vlastně tady krásným příkladem, protože na tuhle montáž, na tuhle nástrahu už jsem tuhle prvou páry vytáhl. Takže samozřejmě já toho panáčka, ale netradiční kombinace mám rád a rád je zkouším. Takže tohle by bylo k montážím. Vlastně nemám zatím ani v plánu to nějak jako měnit, dávat tam prostě něco jiného, když zatím tohle funguje, tak proč to samozřejmě měnit, když to funguje, no. Takže pruty nahodit, mám to připravený, teď jsem vlastně ho musel měnit, protože už tam nějakou dobu leželi v té vodě bez jakýkoliv aktivity. Párkrát se teda ohla špička, nějaký tlouš to vzal, takže na tom jednom vlastně byla stržená nástraha a na tom druhém vlastně byla okousaná koule už. Je čtvrt na šest a poslední vlastně noc přede mnou. Aktuálně jsem měl tak, dejme tomu, půl hodiny, tři čtvrtě stáhlý pruty, protože jezdili vodáci, jela docela velká skupina, tak jsem si říkal, že prostě já to stáhnu. Nemá to smysl, mi tady vylezt jinak jeden kluk do toho, do vlasců, takže jsem to prostě stáhnul, nechal jsem to stažený. Říkám, počkám, až to přejede, takže teď už je klid a půjdu to tam zpátky nahodit. Mohlo to jistě začne se kapři objevovat. Každou chvilku tady slyším nějaký jako otočení kapra, výskok kapra, což je fajn znamení, ale mělo být docela chladno dneska, nebo nemělo být takový vedro, jaký aktuálně je. Dokonce i svítí sluníčko, což mělo pršet. Opět jen ta předpověď nějak nevychází, ale podle všeho by mělo pršet na večer, respektive celou noc. Takže si myslím, že by to mohlo být fajn. Samozřejmě to uvidím, jestli to fajn bude nebo nebude. Zakrmíno tam vlastně už dávno je. Teď mi vlastně jediné, co zbývá, tak je poslat tam montáže do krmných míst a nebo do toho krmného místa a tamhle ke stromu. Kontroluji montáž, vypadá to, že je to všechno v cajku. Ještě vlastně před setněním budu přehazovat. Takže montáž je ready. Já ji tam jdu poslat. Doufám, že se trefím, ale chci to dát tak těch 7 metrů od toho druhého břehu. Což je za mě takový ideál. Aktuálně tam to vlastně chytám. Tohle ten prut přede mnou. No tak to letí úplně nádherně. Přesně do těch míst, kam jsem to chtěl poslat. Tak teď to byl krásný hod. Paráda. Tak. No. Tak. A ještě druhý prut. Tak, mě ráno, vlastně poslední noc mám za sebou, kdy teda jsem chytil 3 ryby, z toho největšího tak 65, takže nic moc, vůbec nevěděl jsem vlastně jak dostat větší rybu, prostě brali furt jenom ty
ty do těch 65. A větší boj líst bohužel jsem neměl než tam toho panáčka, takže tak, ale teďkon takovýhle kapr, který může mít to 70, kolem 70, tak takhle krásně ráno, nádherná jízda úplně, to byla krásná jízda, to byl hrdčák a vyvážený boj líst. Jo, takovýhle, to jsem ještě spal a najednou jízda. Jo, takže aspoň že tak, po tom dešti ty ryby jsou při aktivitě, no. Takže dneska tady budu díl, přece jenom je krásný počasí, chladno, takže je třeba toho využít, budu opustit. Tak pohodě, pošli babičku. Tak díky, kámo. Původně jsem myslel, že zůstanu déle, ale přišel prudký stálý déšť a hladina řeky stoupala. Já tady neměl na vybranou a kolem oběda musel věci zbalit. Byla to krásná výprava opět plná zážitků. Dvakrát kachna ve vlasci, jednou úspěšně zdolaná a spoustu krásných kaprů. Určitě budu rád, když zanecháte like, odběr a popřípadě napíšete i komentář. Já se s vámi loučím, čau.